Nazdar, cajku. Máme tady další stavbu a chtěl jsem vám dát nějaký tip na oplocení, protože to je vždycky velká bolízka každé stavby. Oplocení bývá často prostě bolístka každé stavby. Když jste na takovýchhlech jakoby komerčních stavbách jako my tady, tak samozřejmě to řešíte, máte to v rozpočtu. Když si stavíte doma sami, tak to ty lidi tak nějak jako plichtějí ze šťastných trubek a ze všeho, co se jako doma najde. Bohužel to neúplně vždycky je šťastný řešení. Už se mi jako xkrát stalo, že třeba se z plechů něco udělalo, pak přišel velký vítr, rozfoukal to, spadlo to na auto, škody, řeší se to s pojišťovnama a tak dále. Není to úplně jako sranda a přitom dneska prostě půjčení těch plotů není nic dramatického. Tady máme pozemek, který je částečně oplocený a potřebujeme jsme vyřešit jenom vlastně ten předek, kde se potom budou dělat takový jakoby designový už jako jiný ploty. A jde o to, že třeba když chcete pojistit staveniště, tak pojišťovna vám to nepojistí, pokud nemáte nějaký oplocení toho pozemku uzamykatelný, aspoň prostě na řetěz, na zamykací visací zámek, a musí to taky splňovat nějaký parametry, třeba vejškový. Tohle z toho, já si od nich beru záchody, mám s nimi jakoby dobrou zkušenost, český mobilní toalety, a oni teď nově začali dělat i ploty a musím říct, že je to jako super. Ono to vypadá třeba, že to může být drahý, ale reálně ne, stojí vás zhruba 5 korun metr, vlastně běžný metr toho vysokého oplocení, to znamená 100 metrů dílkových, což většinou prostě ten pozemek úplně v pohodě oplotíte, vás vyjde třeba na 2 litry měsíčně, což se dá v pohodě jako do rozpočtu, speciálně když to děláte jako firma, někomu dát. Máte to bez starostí, přivezou to, odvezou to. To, co se mi líbí, že má jakoby kvalitní ty ploty, protože často to, co jsem měl půjčený, byly vlastně svařený konstrukce. A jako znáte to, no, přijede to na tu stavbu, nahází se to tam jako na stranu, když projíždíme třeba bagrem, tak se to dává prostě na stranu, manipuluje se s tím a často se to prostě rozláme v těch bodových svárech, takže jako kvalita toho oplocení hraje roli, protože samozřejmě vy si to půjčíte a když to zničíte na té stavbě, tak za to nesete odpovědnost. To znamená, kvalita toho oplocení je důležitá pro vás jako toho zákazníka, protože když se vám to poškodí na stavbě, tak vás to stojí nějaký další prachy a tady ty vlastně ohnuté trubky, to je prostě 20násobně jako pevnější než nějaký bodový svár. Jinak super ještě záležitost, dobrý je, když víte, že budete dělat nějaký výkopy, tak si půjčit i ty malý vlastně v ohraničení, jako znáte třeba z různých jako akcí sportovních a tak, zase to souvisí s nějakou bezpečností. Když máte výkop, děláte tam prostě výkop pro šachtu, já nevím, 2,5–3 metrovej, v noci se tady pohybují lidi, někdo vám tam může prostě spadnout, pak budete řešit prostě s policajtama bezpečnost práce a zapíchat tam jenom nějaký roxory a obtáhnout páskou není úplně jako to ideální řešení. Takže zase za pár korun půjčíte po dobu toho výkopu ten plutek. Samozřejmě doprava tam a zpátky něco stojí, takže je dobrý si to jako zorganizovat. Půjčit si ploty prostě za 100 korun na týden a zaplatit 2000 za dopravu nedává smysl. Takže trošku nad tím přemýšlet, zorganizovat to. Ale je to jako fakt dobrá věc, ušetří to strašně moc starostí a když si vemu, co by stálo vymýšlet tady nějaký oplocení z lešenářských trubek, něco vyrábět, tak to fakt za to nestojí. Tak to je moje zkušenost s plotama, co teďko nabízejí. Všechno se to dá pořídit online, si to tam jako naklikáte, dáte místo, kam to chcete přivízt, odvíz, kolik toho chcete a je to vyřešení. Tak to je moje zkušenost s plotama. Ever Cycles, čau.